Tomáš, optimista získal bod, pesimista dva ztratil. Do které skupiny se řadíš po dnešním utkání ty? Já chtěl získat 2 nebo 3 body, takže máme 1 bod, ale asi podle vývoje, když jsme rovno na konci, hráli jsme tam oslabení, takže podle vývoje utkání asi dobrý bod, ale i tak si myslím, že všichni chtěli jsme získat v prodloužení nebo na nájezdy ten druhý extra bod. Klidně se mnou nesouhlas, ale z mýho pohledu to byl herně nejlepší zápas sezony. Těžko soudit, těžko to rozebírat. Dneska skvělý mužstvo proti nám hrálo, jo, výborní hráči, to bylo vidět, že snažili se hrát kombinační hokej, bez hlavy nestříleli, snažili se nás vymíchat i do prázdných brány kolikrát, jo. Skvělý mužstvo, ale nevím, jak to vypadalo, já musím zase pochválit fanoušky, že byla výborná atmosféra. Jak důležité v utkání bylo, že jste 2x vedli? Tak vždycky je to lepší, že jo, když nemusíte dotahovat ten výsledek a vedete, ale tak i pro naše sebevědomí, pro naši hlavu v této fázi, kdy se nacházíme, tak je samozřejmě vždycky lepší, když vyhráváme. Na druhou stranu Kometa ve třetí třetině se dostala do vedení a pak přišla tvoje akce. Nejprve se k ní vraťme. Tak já myslel, že bude přerušená hra, protože tam se 2 hráči srazili. Já jsem myslel, že dokonce, že rozhodčí zapíská faul, jako by z naší strany, jak jsem furt čekal do poslední chvíle, že bude přerušená hra, ale Petr Hováček mi našel, no já nevěděl, co mám udělat. Jako já do poslední chvíle nevěděl, jak mám zakončit, takže to tam tak nějak spadlo, šťastný gol asi. Počkej, já jsem si právě říkal, že jsi to celý měl vymyšlený takhle na to rameno. Tak mohl bych dělat frajera teďko říkat, že jo, ale já tak dlouho míchal, přiházel jsem si puk ze strany na stranu z hokejky na druhou hokejku a přemýšlel jsem, co udělám a nevěděl jsem do poslední chvíle. Jak těžké je hrát prodloužení? 3-3 je zvlášť po takhle náročném utkání, protože co se týče bruslení, to byl fakt parádní zápas. Tam už to bylo vidět, já si myslím, že 3-3, že už jsme tahli za ten kratší konec, že Kometa se nevzovala kotoučů a hrál s pukem na holi a už nás motali v naší třetině a už tam měl výborný zásahy Kuba Štěpán, který chytal výborně dnešní utkání a tam škoda, že jsme to nesehráli jinak, nebo chytřejc, jakoby, protože to 3-3 je strašná výhoda jakoby pro ty ofenzivní hráče, takže pro mě to trošku zklamání, že jsme nezískali ten extra bod my. Na druhou stranu obrali jsme aspoň o ten jeden Kometu Brno, která zatím prožívá fantastický vstup do sezony. Zvedáme se? Tohle je otázka, tak všichni si přejeme, aby jsme měli mnohem víc bodů. Ten rozjezd samozřejmě je těžké z naší strany, jo? Je to i v hlavě, teď kolikrát, když se podíváte na tabulku, tak i hráči si potom na to ledě méně dovolí, méně si věří všichni si přejeme tak a děláme všechno pro to, aby jsme se zvedali. Pojďme to na závěr odlehčit. Chtěl se dívat na novou kostku a jak se ti líbí? Super, já si myslím, že super obraz a děkujem všem lidem nebo společnostem, kteří se o to zasloužili a jsme rádi za tu kostku a myslím si, že i fanoušci to ocenili.